Zdravím vás tady u dnešních aktuálních COVID-19. Celkový počet provedených laboratorních testů je 2780 200. Celkový počet osob dosud prokázaných onemocněních je 7899. Aktuální počet hospitalizovaných s onemocnění COVID-19 295. Aktuální osob s prokázaných onemocněním 3624. Celkový počet vyléčených po onemocněních COVID-19 je 4017. Celkový počet úmrtí je 258. Docela se tady, jak můžete vidět, docela umírají dost lidí, 258. No, ono si řeknete, že to je málo, ale tudíž to vypadá hodně. Takže dost je to rozsáhlý. Přátelé, to je asi pro dnešek, jakoby v podstatě pro dnešek všechno. Tady počet osob s COVID-19 přepočtem na 100 tisíc obyvatel. Dám vám tady mapu, jak to tady vzniká vůbec celkově ten virus, kde je nejvíc žebříček a nejvíc má Praha samozřejmě a druhý středočeský kraj vůbec celkově. Tudíž tady je toho dost, takže si myslím, že vám tady pak dám tu mapku, aspoň abyste mohli vidět. No přátelé, já si myslím, že o COVID-19 jsem řekl všechno a budu se těšit na další zprávy nebo u aktuálních COVID-19. Zatím se mějte.